Vítám vás u další části ze hry The Sims 4. Dneska už je to 32. část. Ano, už 32. Ale stále si myslím, že to ještě není moje nejdelší se, jak je. No vlastně už je. Alien měl 30 částí. Čili je to moje zatím nejdelší se, jak je na YouTube. V minulý části se stalo to, co se stalo, jak jste asi mohli vidět. No to spíš takový více příběhový, asi 12 minut tam byla jedna druhá animace, no. Snažil jsem se to udělat co nejlíp. A tak, jak se mi to povedlo, už ponechám na vás. Každopádně, když se kouknu na to, co se stalo mezi tím tady, tak je to fakt jako zajímavý. Společně vářit s Olíví. To je taky část nový aktualizace, že můžu společně vářit. Uvařej ovocný salát. Jsem zvědavý, jak to bude šlapat, no. Ono totiž bylo několik aktualizací, po jedný se tam byly strašně moc chyb. Po druhý, nevím, zatím mi to nedělá moc velkou paseku, ale nevím. Někdy se to zasekne a zřejmě s vaři nepůjdete. Jak to tak vidím. No, co říkám. Tady jedno. Vezmeš si zbytky. Povídáš si s Olivií. Říkám, povídáš si s Olivií. Adoptovat jako pečovatel. A ty jsi doma. Takže ty půjdeš spát. Channel Urgi, Orabu Ribu, oh, Yalim. Hana. Tak o čem si budete povídat, no? Povídejte si. Nevíš, kde kde je Elisin táta? Potřebuji se ho na něco zeptat. Nevím. Ne, nemluvil jsem s tím. Už dlouho. Dobře. Ne. Kdy jsi ho viděl naposled? Kde to jsme u výslechu? Proč mě vyslýcháš? Tě nevyslýchám, mám já se jenom ptám. Víš co, nech to vejít. Dobře. Ano, dobrý den. Ne, nemáme donuty. Halo? Ne, my nejsme tísní malinka. Dobrý den. Dobrý den. Paní recepční, byl to už můj šéf? Ne, ještě nebyl. To je dobře. Jo, a mám prý vyřídit, že byste měla zatknout do džoule. Co? Už? No, je to i na té tabuli důkazní a je to váš případ, takže byste už měla. Dobře. Děkuju za informaci. Nemáte záč. Co jsem to udělala? Hlavně klid, Vivienne, hlavně klid. Tím jsem všem se udusil on sám. Ty jsi ho neudusila. Jo, to on sám. Tak jo, klid. Hlavně klid. Halo? Dobrý den, pane šéfe. Ano, já přece na tom případu. Jo, takže už mám zatknout. Dobře. Tak není vydám zatykač.
Děkuju. Naschledanou. Počítač nefunguje. Halo, funguje vám počítač? Mně se to zaseklo. A já mám tady stránky nějakých 18+. Z ničeho nic. Tak to bude nějaký výpadek. Fungují vám počítače? Ne, počítače tam nefungují. Ale můžu tu zapsat na lísteček, co potřebujete, já to pak dám do databáze. Tak dobře, vydejte je na Joula Bucketa zatykač. Děkuju. Jasně. A už to funguje. Tak, dám to do databáze. A jo, je to tam. Děkuju moc, nemáte zač. Tak. Vat, co to bylo? Každopádně. Jelikož a protože jo, tak hned sněžítka. Já chci sněžítka, chci všechny sněžítka najít. A tak je najdu, určitě. Kdo to je? Diego Lobo. To je jméno. Jaký billboard? Kašte. Určitě na IKEA. Ten chodí nějak na myšlení úplně. No ale nikam pojedeme, ne? Ona jde do školy, tak bychom mohli někam zajet. Cestovat. Klement Mráz. Nejte. Pojede s náma táhla a pojede Elis. Všichni s vámi půjdou, to je nice. Teď už jenom kam vlastně půjdem. Já jsem taky vymyslel nějaký výlet a pak jenom kam, že tu vlastně jdeme. Tady jsem třeba nebyl dlouho. Vyschlý objev muzeum. Salon uslané tlapky. Klub. No tak jo, proč ne? A nevím jaké, jestli tenhle nebo... Tenhle prostě. Klub Kaliko. Ona s tím břichem úplně ideální. To je klub? Tohle má být klub? Do čeho jsem tu zase vlez? A kas jsme tady. No ty začneš být ještě flektující, ještě zbalíš nějakou ženskou, ne? Takže dobrý den. Objednat nápoje... pro Elis. A pak objednat nápoj. On si dá S52. Co chceš za Elis nápoj? Dobrý jeden nápoj a druhý nápoj S52, děkuju. Elis, kam jdeš? Kde seš? Pojď sem. Pocit silného spojení, to je nice. Pojď s tím břichem do toho bagu. Pusť si nějaké písničky. Třeba, já nevím. Blues.
Barlene Yorin. Brian. Víte, my jsme tak trošku přišli zapít něco. A co? To by vás nezajímalo. Povídejte si. Co také půjčka, Alice? Ajaj. Geta někam odešla. Takže jsme tu zůstali jenom my dva, Alice. Pane bože, kdo tu prostě zapnul? Budu mít copyright. Tak jdi na záchod. Ty si objednej. Juice s ledem. Jak se jinak máte, pane číšník? Jo, jde to. To je fajn. Za chvilku nám bude končit, jak se těšíte na léto? Ale to víte, že se těším. No vidíte. A co budete dělat v létě? Hele, jestli jste mi přišel balit, tak vás zklamu, já mám přítelkyni. Dobře, já se omluvám. Kam jsi šla, Alice? Co ty tady? Takhle sama. Kam šla Geta? Dobrý den. Pro nás sledovat. Alice. Ty by se nech... Pejsek. Chtěla někoho pro nás sledovat. Co to vlastně mají všechno? Koupit... Aha. Zajímavý. Geta nás opustila. Opět nápoj. Já nevím, co si dáš sodovku. Ty jsi opilej. Pane, víte, že já dneska tak trošku piju. Dobře. Chtěl byste si zatancovat? OK, dabo, to píli lidi mi nejde. Až paní asi radši půjdou, protože jako Play Joe to není úplně nejlepší. Dobrý den, já se objednám nápoj a hned zase jdu. To je logika. Dobrý den. Co ta policajtka tady zase dělá? Dobrý den. Promiňte, já jsem se teď vrátil z back, víte. Vy jste Joel Bucket? Ano, pojďte dál. Ano. Alice? Vivian, co tady děláš? Vy jste Joel Bucket? Ano, jsem Joel Bucket. Je mi líto, ale budete muset jít se mnou. Kam jako mám jít? Na policejní stanici. Jste podezřelí z vraždy. Joely, o čem to mluví? Tvůj přítel je podezřelý z vraždy. Nasvědčují tomu
No, několik důkazů. Půjdete se mnou po dobrém nebo po zlém. Ale já jsem nic neudělal. Pokud se mnou nepůjdete po dobrém, mohu použít donucovací prostředky. A tak dobře, ale... Vše se dozvíte na stanici. Dobře. Ale Joely, to nemůžeš. Nebo Alice, to se nějak vysvětlí. Dobře. Kam jde Joe? Mami, kam šel Joel? To víš, zlato, on musel něco jít zařídit, víš? A vrátí se. Jo, neboj, určitě se vrátí. Neboj, možná jenom přes noc nebude doma. A kde bude? No, přespí u kamaráda, víš? Tak jo. To se nějak musí vysvětlit. Jsem přece nic neudělal. Takže. Jsme tu kvůli vašemu činu. Kvůli jakému činu? Já jsem přece nic neudělal. Mám důkazy. Vaše DNA na skleničce v bytě oběti. Ale já jsem tam v životě nebyla, jsem oběť ani neznal. Jediné, co jsem v ten den slyšel, byla taková rána a pak už jste přišla vy? Hele, pane Joely, vy jste ve vztahu s Alice Kimovou, že ano? No ale jak to s tím souvisí? No, Alice Kimová je shodou okolností žena mého syna. Aha, tak odtud vytrvané. Ty to na mě chceš hodit, abych nebyl s Alice, že jo? Pane Joely, chcete mi obvinit, že jsem zaměnila důkazy? Já jsem nic neudělal, kolikrát vám to mám říkat? Já jsem nic neudělal. Důkazy ale mluví proti vám. Jen mu dej Vivien. Určitě to udělal on. Všechno proti tomu, proti němu nasvědčuje. Ale já jsem fakt nic neudělal. To vysvětlujte soudci. Je na vás podán zatykač. Dnešním dnem půjdete do vazby, než se případ vyřeší. Cože do vazby? Já nemusím jít do žádný vazby, já jsem fakt nic neudělal. Uklidněte se, pane Joely. Důkazy mluví fakt proti vám, nemůžu nic udělat, nic víc než vás zatknout. Ale já jsem fakt nic neudělal, co pak mi nikdo nevěří. Já jsem nic neudělal. Já jsem tu holku nezabil. Já jsem ji nezabil. Pane Joely, je mi líto, ale této vazby zůstanete, dokud se případ nevyřeší. Ale, no tak, musí existovat nějaká spravedlnost. To neexistuje žádná spravedlnost. Pomozte mi někdo, prosím. A teď to budeme muset nějak zvládnout bez Joely. Bohužel. Jste jenom uložen. Řeček nikdy neví, jestli mu hra nespadne, že jo? Ale tomu po té nový aktualizaci nevěřím moc. Nejsi zbytky. Tak prej ne. Tak ty objednáš jídlo. Tady půjdeš na chodbu. Ahoj, Geto. Jaj, tak ty musíš jít až ven. Tak. Nemoc službu. Jak to, že se nemůžu objednat pizzu?
Jak to? Sakra. Kouci, to jídlo koupíš tady, no. Ten nápoj, jak chci jídlo, na jídlo, třeba tohle. Taky by na jídlo, třeba tohle. Já si myslím, že pro tuto část to stačí, jestli vás zajímá, co bude dál, tak se koukejte. Tak jo, uslyšíme se příště. Zatím ahoj.